Ahoj, vítám vás na mojí přednášce o tom, jak překládat WordPress. Moje jméno je Michal Janata a jsem jeden z hlavních překladatelů WordPressu do českého jazyka. Pro začátek nějaké základní informace. Všechny oficiální překlady jsou dostupné na webu WordPress.org, kde máme jako čeština svoji vlastní část. Do překladů se do této chvíle zapojilo 1235 lidí. Z toho máme dva hlavní překladatele, kteří řeší schvalování všech vašich překladů, pokud nejste nějakým editorem určitého překladu, což je Tomáš a já. Potom máme 88 překladatelů, kteří mají na starosti nějaký plugin, šablonu, desítky pluginů a šablon, nebo mají na starosti třeba všechny pluginy. Dále máme řadové překladatele a ty se dělí na dvě části. 521 překladatelů jsou lidé, kteří aktivně přispívají v posledních cca dvou letech, přispěli něčím do WordPressu. Stačí i kdyby přispěli jediným přeloženým jedním přeloženým stringem. Dále máme 709 překladatelů, kteří už aktivní nejsou a nepřispěli v posledních dvou letech žádným novým překladem, což je škoda, ale každý někdy už nemá na to prostě čas. Kde si můžete něco o překladech dozvědět, pokud chcete začít? Základní informace máme na webu cs.wordpress.org/překlady, což je naše oficiální stránka na WordPress.org. A máme tam právě sekci překlady, kde se můžete dozvědět za prvé, kdo jsou hlavní překladatelé, nějaký kontakt na ně, dále si tam můžete podívat na slovníček a stylistickou příručku. Ve slovníčku máme nejčastěji překládaná slova. Ten slovníček je zrcadlený na WordPress.org, což znamená, že když překládáte, tak ta slova ze slovníčku se vám nabízejí jako ten jejich překlad, což vám ukážu. A stylistickou příručku, kde máme napsáno, jak některé věci překládáme, některé části, které nepřekládáme a další užitečné odkazy na další pomůcky pro překlady. Určitě se přidejte na náš český Slack. Slack je komunikační nástroj, který používá celá WordPress komunita. A my v Čechách nejsme výjimkou, takže máme odkaz tady wp.cz/slack.com. Je odkaz zase na té stránce překladu, je odkaz, jak se přihlásit. Máme tam kanál překlad, kde najdete mě, Tomáše a další desítky a desítky lidí, kteří aktivně překládají. Můžete se tam na cokoliv zeptat. Pomůžeme vám, pokud budete potřebovat s nějakým atypickým překladem, se kterým se nebudete vědět rady. Určitě je nás tam dost, takže není problém se nad tím dohromady zamyslet. Potom existuje oficiální WordPress Slack.com, kde je tým Polyglots, což jsou hlavní lidé, kteří zaštiťují to, jak se WordPress překládá, kontrolují jednotlivé části, hlavně jádra a meta projektů, aby byly správně přizpůsobeny a dělají i příručku toho, jak překládat obecně WordPress. Tak a teď se podíváme už na nějaký příklad toho, jak překládat WordPressový plugin. Pro začátek je potřeba, aby pro publikaci překladu bylo přeloženo aspoň 90%. A to se jedná o překlady stable a development části. Pokud v těch částech jsou překlady stejné, tak po schválení překladu, buď mnou, Tomášem, nebo někým, kdo má na starosti třeba všechny pluginy, tak se ten překlad třeba ze stable části přesune a jakoby přeloží se i v té development části. Dále, readme. Je dobré je překládat, ale není to nutnost toho, aby se překlad publikoval mezi WordPress weby. Určitě je dobré readme překládat u něčeho, co je složitější na pochopení v angličtině,
a obecně lidé v Čechách uvítají i README v češtině. Takže jako není to nic nutného, ale já to rozhodně u pluginů, které jsou složitější a hodí se to, dělám. Tam nemusí být přeloženo všechno. Obecně z toho README se ty překlady načítají, i když to není stoprocentní, tak se v českém zobrazení pluginu na WordPress.org zobrazuje i ta přeložená část, takže tam není žádný limit. Ten limit 90% pro překlady je pouze na tu stable a development část. Potom translation contributors jsou lidé, kteří ty překlady nebo nějakým překladem přispěli. Tady vidíme například Rexe 2630, který je zároveň editorem tohoto pluginu, což znamená, že cokoliv on přeloží, tak se automaticky schválí, protože on je schválen jako editor tohoto určitého pluginu. Což znamená, že má to fialově podbarveno editor, je vpravo uveden mezi translation editors. Jsou pluginy, kde těchto lidí je třeba 5, 7, kteří mají na starosti plugin. Je to například WooCommerce a další rozsáhlé pluginy, kde není pouze jeden schvalovatel. Pod Translation Editors jsou odkazy a zobrazení lidé, kteří mají na starosti obecně nějakou část. Takže jsou tam všichni General Translate Editors, což je Tomáš, já. A potom tam máme i naší profil naší české komunity, kdyby se náhodou něco stalo, tak aby jsme se přes to dostali. Zároveň by tam byl uveden, pokud by někdo měl na starosti všechny pluginy, například měl by práva na schvalování ve všech pluginech, tak by byl uvedený také tady na tom místě a ne mezi Translation Editors, protože je vlastně zodpovědný za nějakou část. Dále se dá u každého člověka, který překládal, tak se dá po rozkliknutí per project vlastně se dá zobrazit, kolik přeložil v jaké části toho pluginu. Takže kolik přeložil ve stable, kolik v development, stable readme atd. Pokud si rozklikneme například readme u tohoto pluginu, tak je tam několik částí, které je dobré vědět a pro orientaci vlastně v těch překladech na WordPress.org. Vlastně první políčko nebo první odkaz je filtr, kterým se vám zobrazí to šedě podbarvené pole nebo šedě podbarvená oblast, kde můžete do políčka term zadat jakýkoliv výraz z těch překladů a říct si, a zároveň si filtrovat, kde se to bude hledat. Jestli se to bude hledat pouze v originálních frázích, což jsou většinou anglické fráze, nebo jestli se to bude hledat v přeložených, což je pro nás čeština, jestli se to bude hledat podle statusu, jestli je to schválený, neschválený, zamítnutý atd. Dále, za tou černou tečkou, máme možnosti filtrování samotné té tabulky s překlady. Máme tam all, což jsou vlastně všechny překlady, tím si zobrazíme jak přeložené, tak nepřeložené, tak čekající, tak změněné a i překlady s varováním, u kterých se vždycky na začátku toho řádku je červený pruh u těch, které jsou takto označeny jako nějak problematické. Translated se nám zobrazí jenom přeložené, untranslated budou ty nepřeložené, které jsou vidět tak, že jsou vlastně nejsou nějak podbarvené, jsou bílo-černé. Potom jsou waiting, ty vytváříte vlastně vy, když něco přeložíte, ty se podbarvují žlutě. Potom jsou fuzzy jako čekající, což jsou překlady, které jsou už přeloženy, ale aktualizací pluginu nebo šablony došlo k nějaké lehké změně v tom překladu, což znamená, že ten překlad se z přeloženého přehodil sem a musí se tam třeba upravit něco. A warnings jsou překlady, kde něco chybí. Například nějaký odkaz na tlačítko nebo nějaký proklik, což by mohlo zapříčinit nefunkčnost toho překladu nebo nesprávnou funkčnost a zhoršovalo by to zážitek
uživatele, který by měl ten překlad nahraný ve WordPressu. Když si rozklikneme určitý překlad, tak je tam několik částí, některé jsou nové. První část, která už tam je nějakou dobu, je Translation Memory, kde se vám zobrazují tato fráze již přeložená z celého Translate WordPress.org. Takže z naší české části here máme přeloženo někde jako tady, někde jako zde. Je to dobré i v kontextu, se podívat do kontextu, jak to v tom pluginu je. Je dobré ten plugin, který překládáte, nebo šablonu znát, aby to nebylo úplně, že nevíte úplně, kde třeba tento překlad je. A podle toho se rozhodnete, který z těch překladů je správně. Pokud by to byl nějaký složitější překlad, nějaké souvětí, věta, a vy byste si nebyli jistý, tak jsou dole, pokud ten překlad toho, to už se řídí překladem pouze této fráze v tom určitém pluginu nebo šabloně, tak se nám zobrazuje ten překlad této fráze z jiných jazyků. Takže pokud umíte třeba dobře německy, francouzsky a ten překlad je zrovna v tom jazyce udělaný a schválený, tak se zobrazuje v tom other language. Takže vy se můžete podívat na to, jak to někdo přeložil třeba do němčiny a inspirovat se tím překladem. Následně vyplníte svůj překlad a dáte odeslat. Tím pádem ten překlad, pokud jste začínající překladatelé nebo překládáte nárazově, se nám jako překladatelům hlavním zobrazí jako čekající a my ho v řádu dní projdeme, zkontrolujeme, po případě opravíme. Je dobré kvůli tomu, jak jsem říkal na začátku, je dobré být na Slacku a když nám tam napíšete, že jste něco přeložila a chtěli byste se na něco zeptat, je to pro nás jednodušší, že si můžeme vyřešit nějakou nepřesnost rovnou na tom Slacku a nemusíme ty překlady třeba neschvalovat, ale můžeme to vyřešit a nějak upravit. Zároveň je dobré, když něco překládáte a překlad se vám nepovede, tak ten překlad zrušit. Je to velice jednoduchá funkce, když si ten překlad rozkliknete, tak je tam tlačítko na zrušení. Takže když na něj kliknete, tak ten překlad se jakoby smaže a nám to pak usnadňuje práci, protože když něco přeložíte a uvědomíte si, že jste to nepřeložili dobře a takhle máte třeba to na třikrát, tak to pak stěžuje práci. Při tom schvalování těch překladů je vlastně víc a trvá to déle. A pro nás je to nepřehledné. Takže pokud možno, tak překlady, které se nepovedou, tak sami mažte a nenechávejte nám je tam. Tady potom je ukázka mého profilu, jak vlastně vypadá, když překládáte, tak vlastně v té části Translations jsou vidět všechny věci, do kterých jste kdy přispěli. Je tam vlastně v každý projekt, do kterého jste přispěli aspoň jedním překladem, tak se vám vlastně započítává tady na tu stránku do statistik. Takže pokud budete například hledat, co jste kdy přeložili, tak to je docela dobré místo, kde se na to můžete podívat. Zároveň to, že překládáte, tak získáváte jednotlivé označky. Takže koho by toto zajímalo, tak se může také sbíráním označků pochlubit někomu jinému. Potom, teďkon, co je docela aktuální, tak se nám podařilo dotáhnout všechny základní projekty, které jsou na WordPress.org Translation, což znamená, máme přeloženy všechna WordPress jádra od WordPressu 4.1 až po 5.6 na 100%. Což znamená, že se automaticky publikují překlady, pokud vyjde nějaká bezpečnostní aktualizace jakéhokoliv tohoto jádra. Potom máme přeloženy všechny metaprojekty, což je například WordPress.org, ta česká mutace CS WordPress.org. Dále máme přeloženy plugin a šablony, což jsou ty části WordPress.org, kde vyhledáváte šablony nebo pluginy. Takže všechny ty tlačítka nebo fóra, kde řešíte podporu k tomu pluginu, tak vlastně v tu chvíli máte česky, že jsme to přeložili a povedlo se to dodělat. Dále máme přeloženy aplikace pro Android a iOS. Dále všechny tyhle ty základní
Překlady, tedy jádro, metaprojekty a aplikace, se snažíme udržovat neustále aktuální, takže s každou aktualizací, která přijde, což je v řádově jednou za dva týdny cca, objeví se nějaké nové překlady, tak my je aktualizujeme a doplňujeme, aby tento základ byl vždycky přeložen. To je asi všechno pro tuto chvíli. Děkuji za pozornost. A pokud někoho překlady zajímají, bude otevřená místnost, ve které se budeme moct dále o překladech bavit. A popřípadě, pokud máte teď nějaké dotazy, nebo jste nějaké dotazy napsali v průběhu přednášky, tak vám na ně odpovím. A těším se na mnoho kvalitních překladů a na nové lidi, na které poznám zatím bohužel pouze online na Slacku, a budu se těšit. Ahoj!